Dámy a pánové, fanoušci i náhodní diváci, vítám vás u dalšího videa. Nohavica zpívá, že v moři je místa dost, ale evidentně ho není dost k tomu, aby záporáci nechali chudáka Aquamana na pokoji. Jak můžeme vidět v traileru na nejnovější film, ani žít v klidu na majáku Aquamanovi nepomůže k vytíženému klidu. Ale kdo vlastně může jít proti Aquamanovi? A jak už to v komiksech bývá, tak je to třeba jeho bratr. Ale kdo dál? Čeká na něj pod útesem chobotnice, která ho chce zuřivě pobodat. Já jsem Honza a dneska se podíváme na 7 aquamanovských záporáků. Číslo 1. Ocean Master. Jak už jsme naznačili, tak mezi Aquamanovi nepřátelé patří i jeho bratr, kterého v obou filmech hraje Patrick Wilson. Toho si režisér James Wan přivezl v kufříku z natáčení svých hororů. Ocean Master je poloviční bratr hlavního hrdiny, který má několik originů. Záleží, koho se ptáte. Máte rádi Silver Age? Tak začal jako pirát. Máte rádi New 52? Lžete, nikdo nemá rád New 52. Pokud vážně máte rádi New 52, tak je to podmořský aristokrat, který nenávidí lidi za to, co dělají z oceány. Tak či tak, je to žárlivý bratr hlavního hrdiny, který touží potom, aby ovládnul trůn. Číslo 2. Triton. Syn Poseidona, takže ano, pochází z řecké mytologie. Poprvé se setkali, když se Triton pokusil unést Wonder Woman, ze které chtěl udělat svoji manželku. Aquaman ho zastavil a Triton přísahal pomstu. Po pár letech vyzval Aquamana na souboj, který samozřejmě prohrál. Pak se svému otci pokusil ukrást Trident, přičemž tátu bodl dozad a sebral jeho moc. A rozhodl se pro pomstu. Se svou armádou ovládl Atlantis a zabil Aquamana. Což zní docela jako vítězství. Než se ale dozvíte, že Aquaman chtěl být zabit, aby z podsvětí vysvobodil Tritonova mrtvého otce a vyzvedl si pekelnou zbraň, kterou Tritona konečně zastavil. Tak či tak, Triton v našem příběhu vychází docela jako otloukánek. Číslo 3. King Shark. Postava, kterou můžete znát ze sebevražedného oddílu Jamesa Gunna, funguje v komiksech trochu odlišně. Původně se objevil jako záporák pro superboje a na začátku nebylo jasné, jestli se jedná o potomka žraločího boha a nebo následek mutace. Kurt Busiek tuhle postavu přidal do aquamanovského panteonu v sérii Meč Atlantidy. Postavy se pak chytla Gail Simon a dala ho do Secret Six. A ano, je to skutečně potomek žraločího boha. Číslo 4. Kordax. Předek Aquamana, který se pokusil ovládnout trůn Atlantidy silou, což se mu nepovedlo. Přišel o ruku a byl uvězněn. Trest mu moc neprospěl a zase se rozhodl dělat vylomeniny, což byl moment, kdy mu musel na rameno zaklepat Aquaman. Kordaxe psal kultovní autor Peter David. Kordax měl taky důležitou roli po New 52, kdy se objevil v Aquaman Deep Dives od Steve'a Orlanda. Číslo 5. Black Manta. Záporák, který se objevil už v prvním filmovém Aquamanovi a budeme ho sledovat i v tom druhém. Nepřítel, který má spoustu důvodů, proč nenávidět našeho hrdinu a nezastaví se před ničím. Poprvé se objevil v roce 1967 v čísle 35 Aquamanova komiksu. Svých originů měl několik, ale v čem se všechny příběhy shodují je to, že je to chladnokrevný žoldák posedlý snahou zničit život Aquamana. Číslo 6. Fisherman. Jeden z nejklasičtějších aquamanovských záporáků. Fisherman se poprvé objevil ve 21. čísle Aquamana. Oproti ostatním záporákům je na něm zajímavé to, že jeho skutečná identita nebyla nikdy odhalena. Jedná se o zloděje, který se specializuje na technologie. V roce 2007 se v komiksu zjistilo, že jeho helma je mimozemský parazit, který se přisaje na svoji oběť. Což z něj dělá mnohem děsivějšího záporáka. Číslo 7. Scavenger. Peter Mortimer je potapěč a zloděj, který se objevil poprvé v Aquamanovi číslo 37. Fisherman nemá známou identitu a Scavenger zase nemá známý origin. Pokusil se otrávit hlubiny, aby mu Aquaman pomohl najít magický artefakt, což se nakonec obrátilo proti němu a Scavenger byl uvězněný mimo čas a prostor. Když konečně utekl, tak se vrátil jako záporák pro hrdinu Hawkmana a začal si říkat Barakuda. Tak a to by bylo pro dnešek všechno. Jaký je váš nejoblíbenější aquamanovský záporák? Napište nám do komentářů.
Já jsem Honza a děkuji za pozornost.